Vítáme vás u dalšího videa, u dalšího bisovlogu. Opět dneska jsme v Rohovcích a máme tady další stroj z nabídky z japonské společnosti Kubota. V tomhle případě ale ovšem nemáme Bčkový traktor jako minule, ale máme tady zahradní traktůrek, traktorovou sekačku Kubota GR. Nejedná se o standardní zahradní sekačku, ale jedná se o profi variantu, kterou používají například obce, golfová hřiště a nebo na větší plochy v soukromém využití. Dnes tady máme model GR1600 s dieselovým motorem Kubota o výkonu 13 koní. Tento model s dvouvácovým motorem je oblíbený především díky jednoduchosti, ovládání a pohodlí při práci. Je vybaven hydrostatickou převodovkou s jednoduchým ovládáním pojezdu dopředu a vzad, včetně brzdy. A je vybaven oblíbeným robustním žacím o záběru 107 cm, které má jednoduchý systém spouštění a je vybaveno kopírovacími kolečky, včetně možnosti nastavení a nejjednodušším způsobem nastavení pracovní výšky. Základem vašeho komfortu jsou nejenom prvky ovládání, které jsou vždy po ruce, ale také pohodlná sedačka pro celodenní práci. Zároveň je myšleno i na vaši bezpečnost, tudíž celý stroj je vybavený ochranným rámem pro případ převrácení. K ergonomii a k jednoduchému ovládání patří také standardní panel přístrojů Kubota s počítadlem motohodin a s ručním nastavením plynu. A tímto se dostáváme k zadní části. Zde máme ukazatel paliva a plnící víčko pro naftu. A co se týče samotného zadního koše, vlastně z našeho 107 cm širokého žacího ústrojí máme co nejkratší vzdálenost, kdy nám se hmota dostává přímo do koše. Koš má objem 370 litrů a jeho vyklápění je značně jednoduché. Zde vidíte pístek pro podporu, to znamená prostor obsluhy, velice jednoduché pro vyklopení, i když je samotný celý koš plný. Zároveň vám kolega ukáže ve spodní části, mysleli také na možnost odklopení spodního dna, aby bylo možné vyčistit vše, co zůstalo přímo v tunelu. V případě potřeby je také možné jednoduché odklopení zde horního víka. Věříme, že i tato dieselová sekačka vás zaujala. Samozřejmě Kubota má v nabídce velké množství dieselových sekaček, a to profesionálních variant. Když byste chtěli jakékoliv informace, specifikace, cenu anebo informace o prodloužené záruce, běžte na naše webové stránky www.bisoeshop.eu a nebo speciálně pro Kubotu www.kubotacentrum.eu. Co se týče servisu a náhradních dílů, v rámci záruky i pozáručně, kompletně se o vás postarají naše střediska BISO v rámci Slovenské republiky. Již brzy vám přineseme videa o dalších strojích z portfolia Kubota a o dalších strojích z portfolia naší společnosti BISO Schrattenegger. Doufáme, že vás toto video zaujalo. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, neváhejte nás kontaktovat a budeme se těšit u dalšího videa a u dalšího produktu z nabídky společnosti BISO Schrattenegger.